Já se vám omlouvám, mně se to tam minula pár týdnů se mi vypl, ale to nevadí, tak já už nahrávám teda druhou. Ještě jednou zopakuju jména a ještě to, kolik je mi let. Jo, a je to mladší rozmazlená ségra. Takže táta se jmenuje Lukáš a je mu 39 let. Miminko se jmenuje Johanka a je 1 rok. Maminka se jmenuje Lenka a je 38 let. A ty další si uděláme až potom, jo? Tak můžeme začít, tak pá. Tak budou asi holky. Tak já se jdu podívat. Čau, holky. Ahoj, tati. My jsme si toho koupili trošku víc. Jak? Cože? Jak víc? Měli jste si koupit jenom 2 zvířata. Promiň, my jsme si koupili 3. Tak o 1 nevadí. Děkuju. Podívej, mami, my jsme si koupili 1 beagla, nějaký pamlsky pro ně. To bylo semka. Pak jsme si koupili činčilu a malý koťátko. Pejsek se jmenuje, je to borůvka. Tady tohle je asi ouško a tady tohle je loužinka. Tak. Položte se batoh tam. Jo, a já to ještě jdu teda pojmenovat. Mladší ségra je Anička, její 5 let a starší ségra je Niky a její 15 let. A můžu si je dát všechny do pokoje? Ale Ani, ta činčila je moje. Jo, jasně. Ahoj, ouško. Tak si je vem. Dobře. My vám s tatínkem koupíme postýlky pro ně. Jo, dobře. Ještě vám ty pamlsky. Tak pojď teda. Počkej, mám ještě ty pamlsky. Jdeš se na poličku? Jo, asi jo. Tak se zatím polož tady. Tatínek tě tam postaví. Tu ti tam pro mě postaví. Tady máš pro koťátko, pro pejska a já se vezmu pro druhého pejska, protože to budu mít pro činčilu, jo? Jo, jasně. Tak. Ty půjdeš mezi další zvířátka. Máme papouška, máme kočičku, pejska, ty budeš 3, ty budeš 4. Ach jo. Tak tatínek hnedka dojde, jo? On ti postaví ty baráčky pro ně, jasně. Tak pojď jim to potra postavit. Tak holky, kdo všechno chce ty pelíšky? Jenom Anička, protože já je mívám na zemi, oni spí všechny na zemi. A je to pro ně pohodlný. Neboj. Tak já tě teda vyberu, jo? A ty se vybereš jaký. Tohle je baráček číslo 1, baráček číslo 2, baráček číslo 3, baráček číslo 4. Tak si můžeš vybrat 2. Tak já si asi vyberu ten 4. a asi potom ten 2. Takže si vybereš kurňa, vrať na ten bagel. Ne. Takže ty si vybereš tenhle a tenhle. Jo. Tak dobře. Hele, nevadí, že jsem ti trošku posunul stůl, protože by se ti to tam jinak nevešlo, nevadí? Ne, nevadí, hlavně, že má nějaký domečky. A tati, můžu ještě 1 zvířátko? Ne, Ani, už máš 2. Řekli jsme, že 1 a dostalo si 2. Ale já říkám, že prostě chci. Ale mě nezajímá, co ty chceš nebo nechceš, prostě ne. Jestli ještě jednou jí koupíš zvíře, tak na tebe budeme i na tebe přísnější. Jo, dobře. Já se půjdu hrát teda s činčilou. Tak, dej se do baráku, ale vyber si, jaký chceš. Ach jo. Koťátko tady, pejsek tady. Nech toho, jinak jdeš spát. Já nikam nejdu. Jdeš spát, vypadni spát. Tak dobře. Jak panauči můj pán. Jsi fakt hroznej, táto.
Drž hubu. Tak pojď, jdeme, zlato. Haha, ještě že spíš, ha, máš za to. Já jsem ti říkala, že máme koupit jenom jedno a ty si dostala sjebáka, ha. Nech toho. Ha. No, za chvíli bude večer. No, už je večer. Tak to jdu spát radši. Už si pyžámku. Tady mám pyžámku. Pardon, že mám ještě tady to oblečení, jsem to ještě nestihla uklidit. Já jdu ještě zhasnout. Jo, jasně, lásko. Tak pojď dolů. Tak pojďme. Musím ještě zasnout tady. Jo, takže zatím lehnout a jdu zatím uklidit to. Tak dobře. Je tak hodnej. Ještě podíváme si na to výtah. Ještě vlastně zamknout. Tady není nic rozsvíceného, tak už jdu spinkat. Tady ještě zhasnu. Dej spát malou. Juhy. Já se ještě budu číst, nevadí? Ne, nevadí. Tak. Kikiriki. No. Šráníčko. Tím nebudu rozsvěcovat, ať nezbudím. To je zatím. Potřebuji vlastně ještě na záchod. Zapnu dálku. Tak, co tam zase dávají ve zprávách? Oni propustili vězně, doufám, že nebude k nám. To nevadí. To fuk. Budu pracovat, potřebuji stejně dodělat práci. Hotovo? Tak budu zbudit Leni. To je Ježiši, to je rozsvítím. Tady zapnu ten, co tam měl zaplýho. Niky, vstávej, jdeš do školy. Jo, jasně. Já tady všechno rozsvítím, jo? Aktovku máš dole. Jo, jasně. Ani, vstávej, jdeš do školy. Nech mě bejt. Je blbě. To by je blbě. Zajdu potom pro léky, jo? Já to jenom předstírám, mě není blbě. Tak. Budu dělat to snídani. Ach jo, to je jedno. Hele, ahoj, čau Viktore, jo,
Zítra máme ten ples, půjdeš se mnou. Jo, jasně, půjdu. Jo, díky, tak pá. Co máme za úkoly? Kurňa, my nemáme žádný úkoly. Jo, my vlastně máme zítra ten ples, ty vogo. Musím se počít nějaký krásný šaty. To bylo dobrý. Se učešu. Já vím, že jsem prostě borka. Mám se, kurně nechci jako pošánou hračičku. Penál, ještě na zítra. No, se budeme dojít pro aktovku. Jsem rychle běžím, mám, já nestíhám. Běžím pro aktovku, spíry. Ježiši. Mám já to do rychle vybalit ze včerejška. Ty jsi to ještě nevybalila? Ne, promiň. Jo, to je v pohodě. Jo, díky. Spíry. Tady mám ty kartičky. Tady mám kartu. 1, 2, 3, ukačí. Činčila je moje, takže to si dám sem. Bigla to je Aniny. Dobře se. Okay. No ty sejk, dobrý, tam potřebuju. Já ji dám semka, prosím. Ono určitě zase dosimuluje, že nechci jít do školy. Mě už sere hrozně. Mě už hrozně štve ta Anina. Komu jde do háje. Já pořád nebudu nosit nějaký pošlaný úkoly. Mám potom na jídlo. Pití tady. Se mě notýsky, mi se vyslíbí tam ten. A navíc mi hodí ladí k tomu. Dej jsem ještě rychle masku. No jo, mobil. Kdo mi zase volá? Doufám, že to je Viktor. Viktore. Ahoj, Viktore, jo. Cože, ona začíná škola až o hodinu později? Jo, dobře, přijdu za chvíli. Jo, dobře. Jo, škola ještě ve 12 začíná, jo? Cože ve 12? A proč? Protože vlastně ředitel to řekl. Aha, tak pá. Mobil. Propisku nějakou. Kde mám? Tak masku si můžu sundat. Tak. Mami, ona škola začíná Ona začíná o hodinu později. Cože, proč? Nevím, mě Viktor říkal, že prostě ředitel to řekl. Jo, ale on to fakt včera říkal. Aha, to je v pohodě. Takže svačinu zatím ti nemusím dělat? Jo, tak mi ji zatím udělej. A jakou? Nevím, prostě nějaký ovoce třeba, já nevím. Já jedu na chvíli hrát na počítač. No, tady máš boxík někým. Tak, dobrý. Tak, co jim sakra udělat? Já udělám tohle. Jablíčko, mango, pomeranč, banány. Tady bude chutnat. Tady tohle a citron. Bude mega chutnat. Tak. Hrozný. Broskvičku, ňam. Tady máme citronek, ten je mega dobrý. Mango. Jablíčko. Borůvečku. Se jmenuje vlastně i pejsek. Aničky pejsek. Pardon, že tady někdo řve, to je mojí mladší bráška. Banán. Niky. Kurňa, zavři se. Banán s ním. Tak. Proč to sakra nejde? What the fuck?
WTF? Kam šel ten banán? To je fuk. Niky, už to máš hotový, svačinu. Jo. Hodinu později. No tak já jdu do školy. Jo, jasně. Tak pa. Jo a mami, vlastně ještě se zapomněla. My máme zítra ten, teďka nevím, jak se jmenuje, ale budeme tam tančit s klukama. Jo, a ty máš dneska, myslím, že ty tanečnice, nebo jak se to jmenuje. Jo, já tam dneska půjdu, tak pusu. Tak ahoj. Fuj, mám dávala pusu, ble. Odemkni se, to je fuk. Lidi, promiňte, já už potřebuji skončit, teď jako doopravdy, já už potřebuji skončit. Třeba já to dodělám třeba za 5 hodin, jo? Tak pa.